Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás moc vítám tady na oslavě 10. výročí založení katedry počítačové grafiky a integrace Elektrotechnické fakulty ČVUT. Já jsem se popravdě velmi zaradoval, když jsem zjistil, že se celá akce bude konat tady v Zengrově posluchárně. Říkal jsem si, tam bude tabule, vybavil jsem se křídou, mohu dokázat. Připravil jsem si pro vás pár vtipných diferenciálních rovnic. Nicméně zapomněl jsem na to, že jsme hosty katedry spojené s nejmodernějšími technologiemi, a to znamená, že ta klasická tabule bohužel musela ustoupit tomuhle projekčnímu plátnu, takže bohužel ta show s rovnicemi bude asi až někdy příště. Nicméně doufám, že i tak ten úvod nějakým způsobem zvládneme a že vy se tady dobře pobavíte. Říkal jsem 10 let. 10 let je této katedře, je nejmladší katedrou na celé Elektrotechnické fakultě, což tedy jinými slovy říká, že v nejbližších 10 letech žádné desetileté výročí další slavit nebudete. O to víc je důvod dneska si to užít a dneska to důstojně oslavit. A důležité je také říci, že tím, že je nejmladší tato katedra, takže by měla být náležitě odvedení školy i odvedení fakulty rozmazlována, tak jak to u nejmladších dětí bývá. Tak doufám, že si to zde přítomní akademičtí funkcionáři vezmou k srdci a budou na to myslet v těch příštích 10 letech, nebo minimálně do doby, než vznikne nějaká katedra ještě mladší. To, že se tady scházíme právě 10. října, 10. 10., není náhoda. Ty desítky, bohužel nemám tu tabuli k dispozici, abych vám to ukázal, nám krásně korelují. Dokonce tahle ta akce měla původně být organizována už 10 hodin 10 minut, aby té symboliky bylo ještě víc. Bohužel ukázalo se, že lačnost studentů ČVUT po vzdělání je příliš vysoká. Tahle ta posluchárna byla obsazená, to znamená, scházíme se s nějakým plus minus 7-hodinovým zpožděním. Nicméně doufám, že i tak to bude oslava důstojná, hezká a jak říkám, že si ji všichni užijete. To je asi tak na úvod ode mě, nevím, co bych teď měl říkat víc, protože tady přijde celá řada řečníků, kteří budou mít určitě víc co povědět než já. Nicméně mým úkolem teď je ještě uvést film, který uvidíte. Je to asi 10-minutový dokument, který vytvořili studenti FAMU o minulém semestru tady na katedře. A tak ho pustíme, doufám, že vám se bude líbit a poté budeme pokračovat dál. Já bych chtěl upozornit na to, že zároveň je to taková hezká forma spolupráce, že katedra počítačové grafiky a integrace dává vydělat i studentům jiným vysokých škol a myslím si, že tak by to mělo v tom našem vysokém školství vypadat. Takže prosím, ten asi 10-minutový filmeček a potom budeme pokračovat dál. Jméno je Jiří Žára a mám tu čest a radost vést katedru počítačové grafiky a interakce od samého začátku. A znamená to tedy, že se starám o zhruba těch 25 výzkumníků, doktorandů a dalších členů katedry. A protože je to katedra malá, tak všechny členy katedry dobře znám, znám je osobně, mnohdy znám i jejich osudy a členy rodiny. Katedra, jak vyplývá z jejího názvu, se zabývá širokým spektrem aktivit. Jedna silná stránka je počítačová grafika a druhá neméně zajímavá stránka je interakce, tedy interakce člověka s počítačem. Takže v posledních letech není SIGGRAPHu, aby na něm nezazněl nějaký článek, nějaké vystoupení našich předních vědců. Ta druhá oblast HCI, tedy interakce člověka s počítačem, ta je zajišťovaná menší skupinkou, kterou vede profesor Slavík a docent Míkovec. Také jim se hodně daří a z čeho si obzvláště cením, že oni krom základního výzkumu provádějí i výzkum praktický, aplikačně orientovaný a v posledních letech se zaměřili na pomoc nevidomým uživatelům
naši výzkumníci, naši lidé mají projekty praktického charakteru a spolupracují s takovými firmami, takových slavných znělých značek, jako je u nás v Čechách Škoda Mladá Boleslav a ve Spojených státech například firma Adobe. Beru katedru do značné míry jako součást své rodiny a každý tatínek má prostě největší radost z úspěchu svých dětí. A takže proto já se při tomto rozhovoru usmívám, protože mám důvody k radosti, neboť moje děti na katedře jsou secakramensky úspěšné. Já se jmenuji Pavel Slavík a jsem profesorem na katedře počítačové grafiky a interakce. Předmětem mého zájmu tak je jednak vizualizace různých procesů, případně různých dat a potom v poslední době především a hlavně otázky komunikace člověka s počítačem. V uplynulých letech, dá se říct tak zhruba 15, možná dokonce 20 letech, tak v této oblasti jsem se soustředil spolu se svými doktorandy na otázky komunikace postižených uživatelů, hlavně teda zrakově postižených uživatelů s počítačem. Zde proběhla celá řada aktivit, které vyústily v řadu disertačních prací, pochopitelně i v řadu publikací. A rovněž toto téma bylo zpracováváno v řadě evropských projektů, kterých jsme se zúčastnili s odpovídajícími výsledky. My tady děláme na naší katedře také výzkum, co se týče vlastností měření materiálu, to znamená, jak nám nějaký konkrétní materiál, jako je třeba dřevo nebo ten koberec, vypadá. No a myšlenka je taková, že se udělá spousta fotografií pod různým směrem pohledu kamery a pohledu směrem osvětlení. Takže v zásadě máme tady několik zařízení, které k tomu slouží a udělali jsme v posledních 4 letech. A myšlenka je taková, že tam je celá řada, tam konkrétně 6 kamer a to zařízení se nám takhle nad tím povrchem otáčí, tady konkrétně na pomocí toho servomotoru. No a ty kamery dělají jednotlivé snímky. No a jsou tam pak dále světýlka, které se každý takhle postupně jednotlivě rozsvěcují. Tím dostaneme ty různý směry osvětlení. No a když takhle uděláme, dejme tomu 17 000 fotografií na 17 minut, tak potom můžeme ten povrch nanést na nějaký virtuální objekt, který máme v počítači a tvářit se jako kdyby teda to bylo z něj vyrobené, s tím, že ta věrnost toho zobrazení je velmi dobrá, prakticky to je nerozpoznatelné od reality. Já se jmenuji Jiří Bittner, na katedře počítačové grafiky a interakce už působím nějaký rok. Zabývám se zejména zobrazováním rozsáhlých scén, zobrazováním v reálném čase před počítáním viditelnosti a v současné době s kolegy a doktorandy pracujeme hlavně na metodách ray tracingu v reálném čase. Průběžně se nám daří publikovat články na konferencích právě v oboru, který se věnuje ray tracingu a vlastně metodám realistického zobrazování. Komerčních projektů asi nejvýznamnější je spolupráce se Škodovkou Mladé Boleslavy, kde vlastně pro ně vyvíjíme software, který používají pro vizualizaci virtuálních prototypů aut. A z těch výzkumných v současné době řešíme projekt Grantové agentury České republiky, který se věnuje distribuovanému zobrazování v reálném čase. Co se týká těch výsledků, no tak některé ty články, které jsme publikovali v minulosti,
tak vlastně ty metody, které jsme navrhli, nalezly uplatnění v herních enginech třeba. Takže některé ty metody, které tady vznikly, tak jsou takovou dílčí komponentou současných herních engineů, což jsou stavební bloky vlastně počítačových her. Na katedře se svými studenty pracujeme na projektech, které se zabývají pochopením toho, jak výtvarníci kreslí obrázky, a snažíme se s tímhletím pochopením syntetizovat obrázky nové, které vypadají podobně nebo dokonce skoro identicky tak, jak by to ten výtvarník nakreslil. Tady třeba na stole máme nějaké ukázky, jak takový proces vypadá. V tom nejjednodušším případě ten výtvarník například nakreslí takovouto kouli a my potom ten obrázek zanalyzujeme a jsme schopni přenášet ten jeho styl na nějaký složitější 3D objekty, jako tady vidíme třeba dinosaura, medvěda nebo toho golema. Ale jsme schopni dělat i obtížnější věci, jako jsou třeba lidský tváře. Tady nahoře třeba vidíte ukázku reprodukce původního teda autoportrétu Rembrandta, kterému jsme změnili identitu. Je to teda ve spolupráci s univerzitou v Delftu, tak ta osoba, která tam je rektor té univerzity, a like by třeba, aspoň teda na dálku, by skoro nepoznal, že se nejedná o Rembrandtův obraz, že je to vlastně nějaký podvod. Tak i takovéto věci tu děláme. Tak ahoj, já jsem Ondřej Mriška a s Danem tady pracuju na syntéze obrazu založenou na předloze, ale kromě toho taky pracuju na systému pro snímání pohybu, Performance Capture, kdy máme několik kamer, pomocí kterých snímáme herce a chceme pohyb toho herce a tu jeho performance zrekonstruovat ve třech rozměrech. Je to součástí teda většího projektu, který je financovaný Technologickou agenturou České republiky, jmenuje se V3C. A je to spolupráce s firmou UPP, která by měla tento projekt využít k produkci. Jedna, která previzualizace toho, jak bude vypadat nějaký záběr a případně i nějaké vzdálenější záběry třeba davů nebo nějakých sekvencí, které jsou obtížné vytvořit klasickým natáčením. Tak přátelé, to byl ten slíbený film a já teď už bez zbytečných řečí a v rychlém sledu budu představovat jednotlivé hosty, kteří přišli dnes večer poblahopřát. První bude zcela logicky rektor Českého vysokého učení technického, docent Vojtěch Petráček. Pane rektore, prosím. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem hrozně rád, že můžu být u toho 10. výročí. Tuším si, jestli si správně vzpomínám, byl jsem i u 5. před nějakým časem a bylo to moc pěkné, bylo to dole v tom atriu, že? Tam, co je teď to letadílko. Ale vidím, že vás od té doby přibylo, to je dobře, a že všechno, co děláte, zase nabylo na komplexnosti a zajímavosti a to člověka moc těší, že taky ten interface nebo kontakt mezi uměním a řekněme počítači a dalšími, řekněme i fyzikou, která v tom nepochybně je, tak je ta geometrie, matematikou, je moc zajímavý a je dobře, že vlastně tady na FELu takováhle katedra existuje a že vlastně propojuje i studenty a jistě i pedagogy a odborníky z různých
vysokých škol, tady byla jedna z těch uměleckých, tady byla zmíněna. A chtěl bych popřát katedře do dalších tisíce let rozvoje všechno nejlepší. A abyste si ten dnešní večer a tu slávu hezky užili a my se budeme snažit, pokud tedy síly budou stačit, podporovat a hýčkat ty mladé katedry, nebo tak, jak to půjde. A prostě jsme rádi, že takovéhle hezké věci se tady dějí a chtěl bych vám všem pogratulovat a poděkovat teda taky za to, že se to takhle dobře daří a ať se vám daří. Já moc děkuji panu rektorovi. Doufám, že tam profesor Žára si to všechno poznamenal, ten příslib, protože se mu to může hodit. No a teď stejně logicky poprosím děkana elektrotechnické fakulty, pana profesora Pavla Rybku, aby také pár slov řekl. Děkuji za pozvání. Vítám tady také děkana FIT, docenta Marcela Jiřinu. Přestože je pouhým docentem, tak je na tom vědecky docela dobře. A pak bych ho taky poprosil, protože ta katedra mladá učí nejenom pro elektrotechnickou fakultu, ale taky FIT. A vlastně jak ta katedra, tak ta fakulta mají společnou matku, což je katedra počítačů. Možná někdo z katedry počítačů tady třeba taky něco řekne. Já bych jenom chtěl uvést na pravou míru, co tady bylo v tom filmu, protože si myslím, že ten film je jakoby skromný a že v dnešní době jako se skromnost neoceňuje. Jo? V dnešní době je potřeba nafukovat se a dělat vlny, protože jinak se prostě do novin a do veřejného povědomí nedostanete. Prostě musíte říkat, že jste světoví, že ne, nazvat se prostě česká katedra v počítačové grafiky nebo prostě světová katedra počítačové grafiky, jinak si všichni budou myslet, že jste nějací šmoulové. Tak to uvedení na pravou míru, prostě tady tam tak zaznělo, jako no tak jako děláme pro pár firem nevýznamných. Prostě tahle katedra má lidi, kteří si registrovali patenty, udělali to přes fakultu, prostě vlastníkem těch patentů je elektrotechnická fakulta, nedělali si to přes nějaké svoje přidružené výroby, protože prostě pochopili, že je mnohem lepší pro všechny strany ten biznis dělat prostřednictvím školy. Ty patenty prodávají, nebo licence na ty myšlenky prodávají prostě firmám typu Adobe a Disney a fakultě a potažmo teda taky těm původcům jdou z toho teda nemalé peníze, takže já jenom blahopřeju prostě lidem, kteří za prvé mají ty nápady a za druhý mají ten rozum, že s nima obchodujou legálním způsobem, který nakonec jim možná přinese víc peněz, než kdyby to dělali přes nějakou šedou ekonomiku. Zrovna tak jako vědecké výstupy téhle katedry je potřeba poměřit tím, že v jejich oboru vlastně se tolik nehraje na ty články, ale jsou to jako ty slavné konference, kam prostě jako SysGraph, tuším se to jmenuje, pardon, on to není můj obor, tak jestli to říkám špatně, já bych tady čekal prostě nějakou show, kde by se ukázali, kolik na danou konferenci prostě se přijímá procent příspěvků, že tam, že jak se pyšnějí tím prostě, že skoro všechny příspěvky, které tam lidi ze světa pošlou, tak jsou odmítnutý. Akorát ty, co přicházejí z této katedry, ty všechny jsou přijatý, takže
Až to budete prezentovat prostě mimo tady akademickou obec, tak tam ještě musíte napumpovat trochu vzduchu, aby se to jako, aby to byla pravda. Jo. Ta katedra nám jako nezbedné dítě vnáší takovej jako čerstvej rozruch do poněkud příliš dospělé atmosféry našeho hospicu fakultního. Zejména vedoucí katedry, to nemáte příležitost ho sledovat, jak on zlobí na vědecký radě, vždycky tam v těch materiálech něco vyšťourá. Je to prostě jako dítě, který někde něco najde zatuchlýho a začne se v tom prostě jako hrabat. My všichni už bychom to rádi jako nějak zastrčili pod stůl a ono jak tam leze, tak na to přijde a prostě zdržuje, jo. Ale pro jako kvalitu té instituce je to prostě potřeba jenom taková katedra, stačí jenom jedna, teda neby byly dvě. No, přináší nám tato katedra takovej esprit, pořádá třeba, jak jste tam viděli, kurzy studentů, kde oni jako kreslejí tuškou prostě na papír. To jsou věci, které se na elektrofakultě jako nedělaly a myslím si, že nám to pomáhá. No, někdy se kreslilo tuškou na papír, ale pak byla doba, kdy se myslelo, že, nebo kdy se za to skoro lidi styděli, ale kreslili spíš jako rovný čáry podle pravítka, jo. To, že tady máme katedru, kde se kreslí od ruky, si myslím, že nám hodně pomáhá jako v marketingu získávat studenty a zejména studentky na fakultu, protože my předvádíme a taky to jako my se snažíme sdělovat těm středoškolákům, že tady pak, že tady jako skoro neletujeme, takové věci se ne, jako moc neděláme, že my tady jako hlavně tančíme, snímáme nějaké scény, vytváříme tady počítačové hry a podobně. A je to prostě pravda, i studenti z jiných programů, než zrovna otevřená informatika nebo SIT, kde tato katedra jako je kmenově, tak si můžou zapsat předměty, které jakoby je trošku obohatěj. Pod tuhle katedru patří Institut intermédií, na pár záběrech tam taky byl, což bych řekl, že je takový dobrý průnik toho espritu do Davids, už to teda pár let trvá. Došlo k takové jakoby adopci, kdy ten Institut intermédií, původně taková rozvlátá instituce bez správného zakotvení, byla adoptována touhle katedrou a myslím si, že to funguje dobře. A taky ten institut prostě představuje takovej umělecký prvek zasazený do toho našeho přetechnizovaného davidského prostředí. Takže katedra počítačové grafiky teda má dva výsadky. Ona ovládla teda jak Karlovo náměstí, tak Davidce. Tak a ještě jednou děkuji za pozvání. Doufám, že za 5 let už mě, už jako ne děkana, ale pozvete mě zase a předávám slovo Marcelu Jeřinovi. Dobré odpoledne. Moje jméno tady už zaznělo. Já jsem se koukal, kdo jsem přišel, tak znám celou řadu z vás. Já jsem absolventem elektrotechnické fakulty, protože v té době nebyla ještě fakulta informačních technologií. Koukám, že je tady celá řada hostů i z katedry kybernetiky. Poznávám řadu tváří, možná mezi těmi trošku staršími než mezi těmi mladšími, ale řadu z vás znám, takže do jisté míry se zase zpátky trošku vracím sem na fakultu, kterou jsem absolvoval. Já jsem absolvoval technickou kybernetiku a doktorát jsem dělal na katedře počítačů, která teda po čase se oddělila a vznikla z ní celá fakulta pod vedením pana profesora Tvrdíka svého času. Tenkrát jsem u pana profesora dělal zkoušku
z nějakých paralelních systémů nebo z něčeho takového. Prošel jsem a proto dneska můžu reprezentovat fakultu informačních technologií. Tenkrát to nebylo tak veselé, já jsem se docela styděl. Měl jsem pocit, že mé znalosti nejsou dostačující, ale nějak jsem prošel. A to bylo v době, kdy jsme netušili, že bude jedna fakulta a nakonec se tam potkáme v různých rolích. Já jsem rád, že jsem ho pozván, velmi za to děkuji. Jsem rád, že poznávám celou řadu lidí od vás, jak z katedry, tak vlastně z elektrofakulty, že se vaší katedře daří. Té nové, krásné počítačové grafiky a interakce. Tady zaznělo v té prezentaci, že jsou tady dva docenti, oni už dneska nejsou docenty, nebo možná jsou v čekací smyčce u pana prezidenta. Je to pan profesor Sýkora, nebo možná, nevím jestli už, nebo každopádně kandidát. A pan profesor Vlasta Havran, tam ho někde vidím, jsem zahlédnul. Takže pánům blahopřeju ještě jednou. Je to úspěch katedry, já se budu snažit, abych toho jednoho dne dosáhl, ale je to příliš velký závazek, protože jsem se bohužel habilitoval příliš mlad a v tu chvíli jsem musel být v nějakých komisích a oponentem kde čeho a vlastně mi funkce pohltila, tak někdy před důchodem, jak to tak bývá, pokusím se to dotáhnout. Každopádně je to vlastně úspěch katedry, tak jsem velmi rád, že se katedře daří, že tak to roste. Pro nás je to velmi inspirativní a my vlastně přejeme krásný život katedře, protože ono je to vlastně úspěch i celého ČVUT a my ten úspěch potřebujeme. Zvlášť poslední doba na nás klade nějaké nároky a já velmi rád vidím, že se daří nějaké součásti, která je pod hlavičkou ČVUT. Já se nebudu dlouho tady vypovídávat, přeju vám, ať se vám hodně daří, ať s náma spolupracujete, my jsme otevřeni ke spolupráci, jsem rád, že vás tady všichni vidím a ať máte před sebou světlou a barevnou budoucnost. Děkuji. Ano, tak já poděkuju oběma pánům děkanům a teď poprosím pana profesora Jiřího Žáru, který je dnes tady v roli hostitele vlastně svým způsobem, aby také pronesl pár hřejivých slov. Děkuji. Já hned budu rychle reagovat, že na tu zmínku o těch profesorech mám z toho radost a jestli ten divný pán na hradě je bude jmenovat teďka za nějakých těch pár týdnů, tak z nich skutečně profesoři budou. Oni sami a my ČVUT jsme pro to udělali maximum, ale teď to teda zbývá na tamtom. No a takže. Já poprosím teďka režii o prezentaci. Mám tady prezentaci. A možná to bude potřeba trošku zhasnout, aby to bylo dostatečně vidět, nebo je tam grafika. A taky interakce. Já jsem skutečně poněkud nešikovně a neprakticky tam neumístil ty slajdy, na kterých bychom se chlubili, ale říkal jsem si, že to maličko odlehčím a že udělám takový kvíz, takový test a že to bude interakce s vámi. Tak se na to prosím vás připravte. Chtěl jsem říct, že vy, jak tady jste, tak jste našimi milými hosty a s mnohými s vámi z vás spolupracujeme už delší dobu, a takže nás znáte. Někteří z vás tady třeba byli před 15-20 lety a už třeba ztratili kontakt, a tak máte příležitost v následujícím testu si ověřit, jak vlastně tu katedru a lidi znáte. Ten test bude tvořen grafickou částí, to jsme z počítačové grafiky, a pak teda tou intelektuální, kde máte za úkol rozpoznat, o jakého člena katedry, ať už v minulosti, všimněme, tam, teď jsme nahoře je to napsáno sekce historie, tak o jakého člena katedry se to jedná. Tak přátelé, jste na oslavě katedry interakce, interagujte a nahlas řekněte, kdo to je? Ne, není to Žára. On... Richta, jo. No tak, dobře, no tak vidím, že jsem si asi trošku, měl jsem možná vysoké nároky nebo vysoké očekávání. A, takže pro ty z vás, co nepoznáváte na tváři, podle tváře, tak je to kolega Hudec. Ten obrázek vlevo měl znázorňovat nějakého hudce, ale možná jsem ho špatně vybral.
Chtěl jsem říct, že Bohuš Hudec, mám radost, že tady také někde sedí, je tu s námi. On je zakladatel té předchozí party, která se nazývala Computer Graphics Group, a skupina CGG, a z ní jsme vlastně vzešli, takže nejdřív jsme tvořili menší skupinu CGG, založenou Bohužem Hudcem, a nyní tedy jsme katedrou. Ajta. Tak. Nebojte se, když řeknete špatnou odpověď, nebudu vás trestat. No, vy dva, neodpovídejte. Tak, takhle je to těžký. Je to takový bývalý člen katedry, který nyní žije v té vesnici za Prahou. To je takový, jak tam jedete tam metrem na Florence a pak jednu stanici autobusem. Žije v Brně a je to Sochor. Pardon, se mi to nějak přepnulo. Je to Jirka Sochor. Ten také patří k zakládajícím členům a nyní působí na Fakultě informatiky Masarykovy univerzity. Tak, teď se dostáváme z historie už do současna. Tady je to prostě přímočaré. Ne, já jsem tady zaslechl nějaké lepší hinty. Poslechněte. Havran přece není tak pestře zbarvený. Safra Porte. Ono, hele, ten ovladač je strašný. Já jsem si připravil takový nádherný postupně odhalovaný show a teď se mi to najednou přepnulo naraz. Režie, prosím, příště nějaký lepší aparátus. Takže, tohle je Pavel Slavík, to jste viděli ve videu a navíc ho tamhle vidíte vlevo plně zbarveného. Tak další právě měl být takový důmyslný kvíz, protože tam je opět nějaký ptáček, ale ještě u sebe má jako nějakou divnou nápovědu nebo tajemnost. On už tam probliknul, takže tuším, že jste si ho všimli, ale kdože to je? Není to Žára? Tak, Safra Porte. Je to přesmička, je to hádanka, je to Jarda Křivánek, je to, který u nás začínal a nyní je šéfem týmu grafiků na Matfizu na Karlově univerzitě. Zkusíme nějaký další ten testík. Hele, teď už to skoro, jo. Tak, kdo řekne Žára, tak toho vyhodím. tak teď se trefíte, ne? No, dobře, tak aspoň jeden hlas na toho Havrana tady padl, takže je to skutečně Vlasta. Tady ho právě uvádím ještě jako docenta, ale těším se, že už za pár týdnů to budu moct přepsat na profesora. Tak, pak máme dalšího ptáčka. Ano. Je to Dan Sýkora a je to stejný příběh s tím docentem a profesorem. Také ho to čeká společně, doufejme, že ho to čeká společně s Vlastou ten titul za pár týdnů. Tak teď tady máme zatraceně komplikovanou hádanku. Ano, dobře, konečně někdo odpovídá správně na hlas. Ano, je to Petr, který se nazývá Felkel a maličké ponaučení pro ty z vás. Představte si, že on se vyslovuje přesně tak, jak je to na těch obrázcích, Felkel. Takže ti z vás, včetně mě, co ho vždycky zkracovali na Felkl, tak se mýlili a od dnešního dne už všichni víte, jak se Petr správně vyslovuje, Felkel. Vždycky si vzpomeňte na ten obrázek vlevo dole, to vám pomůže s tou koncovkou. Pak tady máme Easy. Ano, někteří říkají Jarda, což se tak snadno nerozpozná podle toho obrázku, takže pozná se to až podle příjmení, je to Jára Sloupů. Tak a teď máme taky nějakou ještě těžkou, jo, tohle je zatraceně těžká záležitost. Tam trošku je to matoucí, my na katedře nemáme žádnou kočičku nebo kocourka nebo takový, ale máme tam... máme tam Míru Macíka. Tak aspoň. No, tak aspoň takhle. No a myslím, že to bude končit.
teď nastal takový čas, abyste konečně jako, řekli to správné jméno. Tak, OK, takže to byl, teď prosím vás, někteří jste hádali dobře, někteří špatně, a teď prosím vás, teď se to jako vyhodnete, jak jste dopadli, připomeňte si, kolik jste měli správných odpovědí, vy, co si myslíte, že jste jich třeba měli 11 nebo 12, tak jste úplně vedle, protože jich bylo právě 10, tak jako je naší katedře. Tady jsou ty, jo, my jsme zodpovědní, my uvádíme zdroje, odkud byly brány ty obrázky. A takže tady znova nám to teda připomene Škovi s Rakim. Teď nám, vy už takhle vidíte dopředu, co vám chci říct, to bych vlastně ani nemusel tady mluvit, vidíte. Takže ještě dokončíme ten kvíz a tohle ten verk už nechci nikdy teda používat. Zlatá klávesnice s entrem. No, tak jenom tak cvičně. Kdo měl 10 odpovědí správně, zvedne ruku. Kdo měl víc než 5? No, slušný, dobrý, no. Nebudu se ptát, kdo měl víc než 1, to jste všichni, a nebudu vás nutit, aby se zvedli ruce. Tak jo, takže to byl ten testík a ten vás možná trošku pobavil. Teď jsem už jenom chtěl ještě na závěr říct něco slov, které nejsou k učených pobavení, ale jsou myšleny sakra. Jsou myšleny vážně. Chtěl jsem poděkovat fakultě, že naší mladé katedře poskytuje zázemí a že od ní máme podporu, z toho máme radost. Pak jsem chtěl poděkovat našim studentům, že se s nima dobře komunikuje, že zájem o naši výuku mají a že jsou zdravě kritičtí a prostě je to pro nás radost učit studenty grafiky a interakce. Na závěr jsem chtěl poděkovat vám, kteří tady jste, že jste přišli a že za tu dobu, co nás znáte, takže s náma mluvíte a mluvíte nejenom pochvalně, ale i třeba kriticky, když je to potřeba, a oběma těmito způsoby nám pomáháte. Takže moc vám děkuju, že jste přišli. Děkuju. Ano. Já zase děkuju profesoru Žárovi. Možná tu prezentaci můžu doplnit také zajímavostí. Já, když jsem se ráno oblékal do slavnostního šatu na tuhle tu příležitost, tak jsem zjistil, že ten oblek je značky Zara. Takže do té doby se mě nikdy nenapadlo, že jste aktivní i v oděvním průmyslu, takže... No, teď bych tady chtěl přivítat dva hosty, kteří k nám přiletěli až přes oceán. Prvním z nich je profesor Bedřich Beneš, který působí na univerzitě v Purdue v Indiáně, který tedy nestudoval tuto katedru, ale to jenom proto, že tehdy neexistovala. Studoval její předchůdkyni, katedru počítačů, ze které... Z její části tato katedra vznikla a dnes tedy vážil cestu přes Atlantský oceán jenom proto, aby vás tady pozdravil a aby se zúčastnil. Takže moc vás vítám a díky, že jste přijel. Dobrý večer. Já jsem původně si připravil přednášku asi se 120 slidama a s 2 hodinama videa. To mě zakázali a řekli mi, že mám 3 minuty, kde mám říct něco smysluplného, což je složitý. Ale já bych navázal na pana profesora Rybku, který popisoval, jak pan profesor Žára je troublemaker. A přemýšlel jsem nad tím, co bylo jako disruptivní momenty, které nějakým způsobem formulovali zdejší katedru. A pamatuju si, že asi před 25 lety jsme seděli na schůzi, kde tenkrát ještě černovlasý inženýr, odborný asistent Žára, kdy se diskutoval budget, kdy přišla hromada peněz z ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, a to jsme řešili, co budeme dělat. A nápady byly, že se udělá nová počítačová učebna, že se koupí počítače s novými procesory a že se prostě studenti budou na tom realizovat. A Jirka Žára tam tenkrát zarputile seděl a pronesl památnou větu: já chci silikony. Což pro ty z vás, co jste mladší, on se nepokoušel o nějaký fraud, že by prostě z peněz ministerstva školství se pokoušel nějak udělat hezčí nebo něco. To byly počítače od firmy Silicon Graphics a tenkrát na ně bylo embargo ze Spojených států, se to vůbec nemohlo dovážet. Takže nakonec jsme silikona dostali
A to, co původně bylo vnímáno jako úplně sobecký přístup, že Žára prostě nemyslí na studenty, se ukázalo jako jeden z nejdůležitějších momentů při tvorbě zdejší grafické skupiny. Protože tehdejší doktorandi, jako třeba tady Aleš Holeček, nebo prostě Brachtlík a všichni, se začali slejzat na tu katedru jako bezdomovci na polívku. Přespávali tam v noci, oprašovalo silikony a naučili se na tom tu počítačovou grafiku a tu OpenGL. Druhý disruptivní moment byl, když pan profesor Slavík si vynutil, že ta interakce prostě bude součástí počítačové grafiky, což se ukázalo jako pohled do budoucna, protože to, co začalo tady jako úplně nová věc, se později ukázalo, že i na SIGGRAPHu většina věcí se musí dělat interaktivně. Takže já bych to shrnul, že ta katedra je, já bych řekl, že to je zářící hvězda na zdejší fakultě, je podle mého soudu něčím naprosto výjimečným a říkám to zcela objektivně ze svého subjektivního pohledu, protože jsem jí prošel a přál bych katedře hodně skvělých disruptivních momentů a vizí do budoucna a spojitý kontinuální růst, víc patentů, víc článků na SIGGRAPHu a tak dále. A hlavně děkuji za všechno. Moc děkujeme. Další host, ono už to tady vlastně zaznělo, další host také přiletěl přes Atlantský oceán. Je to pan Aleš Holeček, který také byl členem oné grafické skupiny na bývalé katedře počítačů. Patří do té party a já jeho tady vítám. Vy to všichni víte, ale sluší se to říci. Je to Čech, který to nejdále dotáhl u firmy Microsoft. Takže kariéra jako hrom. Dobrý večer. Já bych zahájil tím, že bych chtěl poděkovat za pozvání na to, že jsem měl teda příležitost přijet na tady to 10. výročí DCGI, tady té katedry. Tak jak už Béďa říkal, tak my jsme tady začínali před nějakými 25 lety a katedra počítačů a potom ta skupina té počítačové grafiky mě opravdu dala takový základ tomu, že u té firmy Microsoft a u těch dalších firm, u kterých jsem pracoval ve Spojených státech, tak jsem měl možnost teda aplikovat veškeré ty znalosti, no a hlavně teda znalosti toho, že jsme tady udělali nádherný obrázky přes počítačové grafiky. No a tak jsem vám chtěl všem poděkovat a popřát všechno nejlepší do těch dalších 25, 20, 30, 50 let. No. Takže hodně všechno nejlepší. Díky. Děkujeme. A přátelé, co by to bylo za oslavu, kdyby jí součástí nebyla kulturní vložka, kterou teď z radostí uvedu. Kulturní vložku obstará umělec, písničkář s uměleckým jménem Pokáč, občanským jménem Jan Pokorný, mimo jiné absolvent elektrotechnické fakulty ČVUT. Já myslím, že z jeho repertoáru to ostatně je vidět, minimálně z té části, kterou já znám. Takže ještě jednou, prosím, Pokáč a jeho repertoár. Takže krásný dobrý večer. Já děkuji panu profesorovi Žárovi za pozvání. Bohužel jsem teda neviděl tady jeho retro fotky, co jsem slyšel z pozadí, což mě mrzí. Ale, jak bylo řečeno, já jsem tady studoval spoustu let a konkrétně tady v Zengrovce jsem se taky celkem dost naspal. A studoval jsem právě otevřenou informatiku, bakaláře a inženýra. Až jsem z toho vlastně začal zpívat nakonec. A teď bych vám dovolím zahrál tři písničky s takovou jako IT tématikou, jak mě poprosil pan Žára. První se jmenuje Sprostý admin Dušan. A je to asi takhle. U nás v práci máme admina, který je abnormálně sprostý. Zloubna vulgárně tiskárnu proklína. Tento týden minimálně postý, a to je teprve v pondělí. U nás v práci máme admina, a ten je sprostý víc, než se sluší. Vždy, když v kanclu něco nejde, jak jít má, tak na ulici mámy dětem zacpávají uši. Jeho
měli jste oslyšet, když se router přehrýval. South Park proti tomu byl výchovný seriál. Pro firmu však Dušan je stěžejní osobou. Jen díky němu denně odcházíme s širší slovní zásobou. Oh, oh, oh. U nás v práci máme admina. Jen včera nikdo klid ho neslyšel. Dlouho pátrali jsme, kde je příčina. A bylo to tím, že včera do práce nepřišel. A jak nám to přišel? Jen díky adminovi Dušanovi je atmosféra ve firmě vždy skvělá. Ačkoliv sám šéf vám sotva poví, cože kromě nadávání Dušan vlastně dělá. Fakt těžko říct, jo, měli jste oslyšet, když se server přehrýval. South Park proti tomu byl výchovný seriál. Pro firmu však Dušan je stěžejní osobou. Jen díky němu denně odcházíme z širší. Jo, měli jste ho vidět, když se router pokazil. Steky díru skrz monitor pěstí prorazil. Pro firmu však Dušan je stěžejní osobou. Jen díky němu denně odcházíme domů nejen my, ale i celá Praha 4 Michle s širší slovní zásobou. Děkuji moc krát. Děkuji, děkuji, děkuji. Tak prosím vás, já bych s dovolením pokračoval písničkou, kterou už na svých vystoupeních příliš nehraju, protože už nikdo moc neví, o čem to je. A je to písnička, která se jmenuje Ctrl C plus Ctrl V se rovná A. Tak možná si vzpomenete a myslím právě, že s tématikou tady studentských let to má něco společného. Tak pojďme na to. Slave. A ve vládě pak je to dosti na ministerstvo spravedlnosti. Drahá paní malá, dám vám jednu radu. Já když už někdy cizí úkol kradu, tak ať se mi to líbí či nelíbí, tak zčeknu aspoň pravopisný chyby. A když kradete diplomovou práci, je třeba ještě větší majzl dát si. Páč, když se jednoho dne provalí to, mohlo by vám to být ještě líto. Ctrl C plus Ctrl V se rovná A v Bratislave a ve vládě, pak je to dosti na ministerstvo spravedlnosti. Já vím, že vám to nikdo neřek asi, ty modrý podtržený věci jsou odkazy, ty divný čtverce to jsou nefunkční obrázky, obojí smažte prosím, buďte od té lásky. A jestli nechcete být fakt na odpis, tak příště smažte prosím i ten cizí podpis. A víte co? Nekraďte vůbec, je to drzost, zvlášť když chcete u nás řídit spravedlnost. Ctrl C plus Ctrl V se rovná A v Bratislave a ve vládě, pak je to dosti na ministerstvo spravedlnosti. Ctrl C plus Ctrl V se rovná A v Bratislave a ve vládě, pak stačí to na celkem slušný koryto. Děkuji moc krát. Děkuji, děkuji. Tak prosím vás, a jako poslední písničku bych vám zdovolím zahrál písničku pro všechny moje vrstevníky z generace Windows 95. Písnička se jmenuje Vymlácený entry. A nikdy jsem si nepředstavoval, že to budu hrát tady v Zengrovce, což si myslím, že je hezké. Tak Vymlácený entry, pojďme na to. Grafikou jak svině, hafo games v tom. Monitor jak plátno v kině, už ani nevzpomínám, kdy naposled se mi něco sekalo.
ale stejně to není, co to bývalo. Máme tisíce stránek s pornem, na nich miliony HD videí, browsery s anonymním módem, co za nás mažou historii prohlížení. Stáhnou tony hadr péčka by dneska sotva pár hodin trvalo, ale stejně to není, co to bývalo. Ale stejně už to není, co to bývalo. Máš tenkrát Mařit Prince a Duma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený Hendry od olympiád. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnýma kozama. Vlastním tělem, teď různý konzole ovládáš přesně, kam sehnem, tam sehne i náš hráč. Jo, kde jsou ty časy, když se NHL-ko na myši pleskalo? No hol už dávno, to není, co to bejvalo. Hol už dávno, to není, co to bejvalo. Máš tenkrát Pařit Prince a Duma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený Hendry od olympiád. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádným. Tenkrát Pařit Prince a Duma s motorovkou, mělo grády, klávesnice, vymlácený Hendry od olympiády. Když rodiče spali, tak my čekali do rána, až se načte fotka ženský s pořádnýma a přírodníma kozama. Já moc děkuji, přeju katedře i celý ČVUT hodně zdaru dalších let. Díky moc, mějte se hezky. Naschledanou. Tak. My také samozřejmě děkujeme. No a teď, protože jsme na oslavě, dokonce na oslavě kulatin, prvních kulatin, tak se asi sluší provést slavnostní přípitek. A tady bych, protože k tomu nemám žádné instrukce, poprosil profesora Žáru, jakožto hostitele, aby se nějakým způsobem tohoto ceremoniálu ujal. Určitě k němu budeme potřebovat všechny z vás, kteří jste tady hovořili, abyste přišli připít, a dál o tom nic moc nevím. Tak tohle byl moment, který vás jistě hrozně pobavil, protože jste mohli jako sedět, nic nedělat a čumankovat, jak prostě tady parta těch VIP si dává do nosu, tak já se omlouvám, že jsem vás do toho zatáhl a že jste byli nuceni tohle přežít. Snad, až skončí tato část večera, pak naleznete i něco dobrého na zub a na jazyček v tom předsálí a nebudete ohladu a ožízni, zatímco my si tady užíváme. Nebudu to prodlužovat, chtěl jsem poděkovat ještě jednou vám všem, že jste přišli, a i když třeba nestíhám úplně se všema promluvit víc než jenom ahoj nebo nazdar, přesto mám radost, že tady jsou samé skvělé tváře
a myslím, že se to bude hodně dlouho pamatovat. Mimochodem, vy si to možná budete taky pamatovat, když se zúčastníte fotografování. To je takový přístroj, nám pomůže zaznamenat okamžik a ten pak bude, no máte to napsané na programu, kdy a kde, tak to sledujte. A děkuju taky milým řečníkům, že přišli a popřáli naší katedře něco milého. A Pavle, díky, že jsi nám to moderoval. Co říci, snad jen, abychom za 10 let se sešli zase v takové dobré pohodě a s takovým skvělým obecenstvem a účastníky, jako tomu bylo dneska. Takže ať se zase za 10 let uvidíme a je nám dobře. Přátelé, zatímco si tam budou akademičtí funkcionáři a vážení hosté připíjet, tak já bych asi přistoupil k tomu, že vám moc poděkuju, že jste přišli. Vyslovím naději, že stejně vám jako mně se ten večer zdál hezký, milý, důstojný a navíc i překvapivě zábavný. A přidám se k profesoru Žárovi, že vám přeju, abyste se tady v co nejhojnějším počtu sešli za 10 let, až bude katedra slavit 20. Takže díky moc. Tak, tím ovšem nekončíme, protože teď přichází pravé koření každé moderace a to jsou organizační pokyny. Prosím vás, a já jich mám teda fůru tady, takže bych vám s dovolením je sdělil. První, raut. Je připraven pro vás raut, pohoštění, jak už bylo naznačeno, ale není to tak jednoduché. Zde v předsálí najdete pivo a nealko, zatímco, protože je zájem, abyste se prošli po budově, kde na vás čekají četná a příjemná překvapení, víno, káva a zákusky až ve 3. patře, prosím pěkně. Takže obejděte všechna stanoviště, bude se to kontrolovat. Ve 3. patře pak v 19.40 vás čeká i ta společná fotka, o které mluvil profesor Žára, která může být hezkou památkou, nikdo není nucen, nicméně každý je vítán. No a potom hned odstartuje semestrále, což je výstava studentských prací, přibližně v těch 19.50, nebo podle toho, jak dlouho vám bude trvat, než se nafotíte. A to si můžete pak procházet a přitom můžete vždycky zajít, buď do 3. patra, jak jsem říkal, pro jednu část pohoštění, nebo tady do předsálí pro druhou část pohoštění a jste vzváni na to, abyste tady strávili pokud možno co nejdéle a příjemný čas, ne do 4 do rána, ale prostě tak nějak příjemný večer, který pokračovat dál.